Vítejte na kempu na Velehradě. Dnes jsme si pro vás připravili takové video, která vás provede naším kempem. Vychází v pravidelném čase našeho podcastu. Je to taková malá náhrada a příští za 14 dní se můžete těšit zase na pokračování našeho podcastu. Tak pojďte za mnou a já vám ukážu, co všechno tady v kempu jsme si pro letošní sezónu pro vás nachystali. Když k nám dorazíte karavanem, zastavíte tady u té stopky, tak se vydáte doprava. A tam máme pro vás připravené krásné rozměrné 10x10 metrů boxy, glampingové stany, nové záchody, krásnou louku na stany. Tak tam se pojďte se mnou podívat. Zde se nachází boxy od 1 do 11, ale nutná je na ně určitě rezervace, na to nezapomeňte. Vedle 9. boxu máme santoníček, který je ale v každém boxu, ale důležité je, že tady máme vodu, takže si můžete nabrat pitnou vodu, ale nejenom zde, všechna voda v areálu je pitná, takže nemusíte se bát. Kdekoliv na jakoukoliv vodu narazíte, směle k napití. Kousek za boxy se nachází ohniště. Kolečka jsou připravené, můžete si dovést dřevo, které máme nachystané. A za mnou už vidíte teď nově vzniklou stavbu, kterou jsme dali teď přes zimu v roce 2026 a jsou to záchody pro holky, pro kluky a teď tady vzniká aktuálně ještě taková kuchyňka, kde si můžete umýt nádobí, nebo posedět a nebo něco uvařit. Ještě tady doděláváme podlahu a chybí nám ještě nějaké tady ty varné desky, ale to doladíme, ale záchody už jsou pro vás připravené. Teď jsme se posunuli k našim 3 glampingovým stanům. V každém stanu jsou 4 lůžka, plně vybavené, takže nemusíte sem vozit žádný spacák, žádné polštáře, žádné karimatky. Dojdete, u nás na recepci dostanete krásný košík s vybavením, s malým překvapením, dojdete do stanu a užijete si romantiku tady na konci kempu. Večer krásně nám posvítí světýlka, určitě teď už tam někde pode mnou běží perfektní fotky, které jsme udělali na začátku této sezóny. A stalo se to takovým naším jedním oblíbeným a vyhledávaným místem, takže určitě doporučuji tak na všechno napsat si rezervaci, abyste si tady ten svůj den mohli užít. Máme ty stany 3, takže kdybyste chtěli nějaká parta 12 lidí, tak není problém. No a když se podíváme směrem k obci Saláš, tak vidíme na tom vrchu už prostě další pokračování louky, kde prostě můžete stanovat a užít si takto volné kempování na louce. Součástí samozřejmě jsou i antoničky, které jsou s elektrikou podél toho potoka, ale tady všude v létě bývá plno stanů a je tady pohoda, klid, takže vřele doporučuji určitě. Posunuli jsme se od hlavního příjezdu trochu dál a tady jsou pro vás důležité věci, ať si dojedete autem, karavanem anebo třeba do chatek. Po mé pravé ruce se teď nachází toalety pro ženy a když budovu obejdeme, tak najdeme toalety pro chlapy, ale už za mnou vidíte krásnou novou dřevostavbu, v které připravujeme pro vás nové sociální zázemí, kde bude všechno nové, sprchy, záchody, dětská koupelna, kuchyňka. Pro invalidy tam budeme mít solo záchod, takže na to se určitě těším a venkovní umývárna tam samozřejmě bude a posezení po takovou pergolou, které si ukážeme. No a zatím ho ještě nemáme, jsme před dokončením, takže tady zatím aktuálně se nádobí dá umýt zde, tady na těch našich nerezových korytkách a do toho se nachází taky voda, kterou slouží jak pro napouštění do vašich karavanů nebo obytných aut, tak druhá zelená na oplach vašich mobilních kartuší na záchody. No a když půjdeme jen tak kousek za mnou, tak tady je výlevka chemických záchodů, kde můžete pak vylét tu vodu, kterou máte z karavanu nebo z obytných aut. Teď je tady velký pohyb aut, protože jsme před dokončením stavby a střídá se nám tady spoustu řemeslníků. Ale když půjdete kousek za mnou, tak uvidíte my tomu říkáme nová pergola, když jsme ji teda udělali před 3 lety. Takže tady je posezení, kde můžete posedět, spočnout a aktuálně je tady teď provizorně daná kuchyňka, kde můžete si něco ohřát nebo dát do ledničky. Součástí nové pergoly je i kolárka, kde je možné si zaparkovat svoje kola, případně nabít elektrokola a ze zadní strany, to si nebudeme ukazovat, ale tam jsou ještě popelnice, takže tam můžete vyhodit odpad. No a my se teď vydáme tou stavbou dál, ukážeme vám, jak aktuálně vypadá stavba, co tam stavíme a půjdeme do našich chatek, srubů,
se podívat, jak tam vypadá. Holky uklízí, tak uvidíme, jestli už to mají. Tak to jsou naše nové sociálky, jak jsem říkal, které bychom chtěli otevřít v průběhu letošních prázdnin, bohužel jsme to nestihli dřív, z nějakých stavba malinko protáhla a to hlavní důvod, proč se nám to trošičku protáhlo, je tady přede mnou a to je instalace, teď aktuálně instalujeme nové septiky a pískové filtry na čištění odpadní vody právě z těch nových sociálek. A tady jsme dneska teda máme zabetonované aktuálně septiky a zítra se bude pokračovat pískovými filtrama, tak na to budeme trošku čekat a pak teprve budeme žádat o kolaudaci a zprovoznění celého objektu. Proto tady teď vypadá trošku jak na stavbě, ale doufám, že se to brzo změní. Hned před chatkama se nachází naše sportoviště. Máme zde beach, takový, řekněme, neúplně rozměrový, ale na zapinkání určitě dostatečný. A hned vedle toho je pak bývalý tenisový kurt, který jsem si upravil na nějaké fotbalové hřiště. Je to jediná rovinka v kempu, takže tady jsou fotbalové branky. Balon si můžete počít na recepci a není problém si tady čutnout nějaký fotbálek. Jako první vám představíme naše ubytování ve srubech. Máme pro vás nachystáno 5 srubů. V každém srubu je 10 lůžek. V horním patře 5 a v dolním patře 5. Sruby prošly rekonstrukcí před 5 lety, kde jsme vyměnili elektroinstalaci, dali nové podlahy. Samozřejmostí jsou nové madračky a povlečení. Tak se pojďte se mnou podívat, jak to v takovém jednom našem srubu vypadá. Hned do vstupu lednička, která je na každém srubu. No a když půjdete za mnou, tak zde máme 5 lůžek, dole jednoduché vybavení, jenom skříň a stůl s židlema. Ale důležité, co je pod stropem, a to je klimatizace, kterou jsme nekoupili na to, aby jsme v létě tady chladili, když samozřejmě i to je možnost, ale to většinou nebyla potřeba, protože jsme pod lesem a koupili jsme ho proto, aby jsme mohli tady na jaro a na podzim přitopit si, takže u nás mrznout ve srubech nebudete. Jak vidíte, tak je to povlečené, nachystané, tak to chystáme pro všechny skupiny bez rozdílu. To znamená, vždycky u nás tak to najdete, není nikdy potřeba si brát spacák, ani karimatku, ani nic takového. Naopak, často se mě ptáte, když vyhám telefon, jestli můžete neplatit ty lůžkoviny, protože u nás za to je, když jste u nás krátce, tak platíme 100 za to oprání, tak platíme to prádelně. Jestli můžete vzít svoje, nebo jestli svou karimatku, ale vidíte, my to opravdu teď taky nevíme, kdo dojede, je to nachystané, takže možná to u nás není, vždycky dojedete a tak to pěkně to u nás máte nachystané. No a nade mnou ve srubu je ještě jedno patro, taky pro 5 lidí a to vám teď ukážeme. V areálu se nám dále nachází chatky, které jsme taky zrekonstruovali. To znamená, máme nové okna, udělali jsme nové koberce a samozřejmě nové postele, nové madračky a povlečení. Ty chatky samozřejmě vidíte, že nejsou úplně nové, mají už něco za sebou zvenku, ale vevnitř jsme se snažili udělat to, co nejpříjemnější. Není to žádný luxus, ale věřím tomu, že budete spokojení, že to bude čisté a voňavé. Podíváme se do některé z těch chatek, holky ještě uklízí, protože nás tady dneska měli školu a dojedou nám večer další děcka. Tady to ještě máme neuklizené, tak se podíváme vedle. Než přejdeme, můžu říct, že máme chatky pro 2, pro 3 a pro 6 lidí. Takže určitě si v našem rezervačním systému, který najdete na webu campbellrad.cz, vyberete, zarezervujete. Pojďme se podívat na chatku 6lůžkovou. V předsínce máme vybavení, které si můžete dát před chatku a užít si pěkný večer před chatkou. Součástí každé chatky je samozřejmě lednička, na nějaký chlazený nápoj nebo jídlo a vevnitřku už jednoduchá místnost, kde se nachází 6 lůžek. Jak vidíte, tak je to nachystané, povlečené, takže stačí jenom dojít na recepci a ubytovat se. Často se nás ptáte, jestli na chatkách nebo máme sociálky. Nemáme, ani na srubech, ani na chatkách není tekoucí voda, takže když budete potřebovat, je potřeba jít do hlavní budovy, ale na chvilku už určitě do nových sociálek, které jsou hned vedle, takže to není žádný problém. Jsme na konci prohlídky a já bych vlastně zapomněl na to naše krásné dětské hřiště, kvůli kterému sem jezdí rodiny s dětma, takže krásné dětské hřiště, které je pro vás připravené a hned vedle máme teď slepíčky nově, tak můžete s dětma nakouknout, stejně jako na kozy, které máme nově před areálem. Teď máme automat na krmení, takže za 5 korunku tam dostanete hrstvu krmení a děcka jsou šťastné a užijte si tak u nás pěkné odpoledne. Tak já se váma loučím a na kempu na viděnou.